den, jsem Lucka s Vlídkou Místku. Touto cestou jsem se rozhodla, že udělám takový malý medailonek, protože jsem se rozhodla změnit radikálně svůj život. Jsem dlouhou dobu sama a chtěla bych to změnit. Mám smůlu na chlapi, no. Nevím proč. Začala jsem se malovat. Dokonce volním. Takže bych chtěla požádat všechny kluky, staré, mladé, já beru všecko. Já budu ráda, že někoho budu vůbec mít. Ale měl by mít robotu, protože já ji nemám. A robit se mi nechce, ale třeba začnu, ale prostě hledám synka, no ježíš. Hledám synka a musíš být hezký. Hezký. Vysoký a hezký. Ozvěte se, moje číslo je 733 381 251 a budu se na vás těšit, a už se těším. Už se nedočkala.